podstatě všichni ví, k čemu tak nějak slouží sokovská smlouva. My se ale dnes podíváme na to, jaký vliv přesně by měla mít na hrdiny, proč konkrétně vznikla a jaká jsou vlastně její pro a proti. Sokovská smlouva má omezovat pravomoce vylepšených jedinců, aby nemohli provozovat superhrdinskou činnost na vlastní pěst. To upřímně samo o sobě moc nedává smysl, jelikož americký zákony, stejně jako ve většině ostatních zemí, nedovolují civilistům vědomě zastávat roli zákona. Zkrátka jako civilista nemůžete naschvál vyhledávat zločince, chytat je nebo mlátit, ani když přitom zachraňujete životy. Mlátit zločince můžete pouze při sebeobraně a i přesto se to samozřejmě bude nějak vyšetřovat. Což znamená, že ani jednotliví hrdinové by normálně neměli mít možnost legálně prosazovat svou formu spravedlnosti. Tudíž pravděpodobně někdy v začátcích MCU vznikl zákon, který Ironmanovi a ostatním povoluje operovat bez následků, dokud jsou jejich činy v zájmech Ameriky. Protože jinak by Tony měl za bojování s Vankem mít trestní postih a ne dostat řád cti. To stejný pak platí i pro celý Avengers. Ti by totiž normálně neměli mít vůbec právo existovat, nebo alespoň ne v té formě, v jaké jsou, jelikož ti jsou v podstatě soukromá vojenská společnost, který ve většině zemí bývají buď ilegální, anebo striktně omezený. Takže americká vláda má přinejmenším veškerý právo vědět, jaký akce a kde Avengers podnikají. Nejspíš tedy Avengerům byly jejich činy promíjeny, což se změnilo po událostech v Sokovi a Lagosu. Světové vlády došly k názoru, že superhrdinové musí být regulováni a krom nich i organizace typu SHIELD. To je z určitých důvodů dobrý a logický nápad a z druhého úhlu pohledu je to naopak katastrofická hloupost. Dobrý nápad je to proto, že za prvé Avengers jsou ta nejmocnější skupinka jednotlivců na Zemi a je jen logický, že vláda nechce, aby operovali kde se jim zachce a bez následků. Co je ale o něco důležitější, je, že svět se nemůže pořád spolíhat na to, že vždycky, když se něco podělá, tak tam třeba Avengers budou, aby pomohli. Svět si musí být schopen poradit s hrozbama i bez nich. Protože jakmile se stane, že Avengers jednou nepřijdou na pomoc, ať už protože bojují někde jinde nebo z jakéhokoliv jiného důvodu, tak svět nebude připraven na to, co mu hrozí. Vlády si nemůžou dovolit čekat, jestli je tentokrát zase někdo zachrání, nebo jestli je konec. Takže nekontrolovatelnost Avengers může svět ve výsledku oslabit falešným pocitem bezpečí a díky tomu vzniklou nepřipraveností. A jako poslední důvod je, že Avengers jsou viditelně americká skupina. Je mezi nimi spousta lidí, co byli v americké armádě a dokonce i velitel tohoto týmu má ve jméně slovo Amerika. A pokud takováhle americká skupina bude dělat, co chce a kde chce, tak to může vytvářet mezinárodní konflikty. Pro chycení crossbonce v Nigérii Avengers nikdy nebyli pozváni nigerijskou vládou, ani posláni tou americkou. A kdyby spolu obě země už předtím měli nějaký napjatý vztah, tak tím Avengers klidně mohli začít válku. A podobně je to i s událostma v Koreji, Sokovi a nebo třeba Africe. Avengers přišli, zničili to tam a hned zase odešli. A to je jednání, který je strašně nebezpečný, když daná země předem ani neví o tom, že se tam něco bude dít. Ale existuje i dost důvodů, proč je sokovská smlouva fakt špatný nápad. A prvním z nich je, že ta smlouva udělá Avengers a ve výsledku všechny hrdiny tak nějak zbytečný. 117 zemí, který podepsali a schválili tu smlouvu, se má dohodnout na tom, jaký další krok Avengers udělají nebo neudělají. A to nemůže efektivně fungovat. Normální doba rozhodování se americké vlády v oblasti konfliktů bývá 2 týdny až několik měsíců. A tady se musí domluvit 117 zemí. Jenže pokud by Avengers čekali na rozhodnutí i pouhých pár hodin v situacích, jako je bitva o New York, Sokově, invaze Hydry nebo třeba jen i u Derena Crosse, tak už by pak nebylo co zachraňovat. Situace, ve kterých se hrdinové nacházejí, často potřebují řešit okamžitě. Další problém je, že na země kouli se nachází něco mezi 195 a 300 státy. Záleží na tom, co všechno uznáváte jako legitimní stát. A ač součástí té smlouvy je 117 zemí, což je docela slušný množství, tak to ani zdaleka nejsou všechny. Takže určitý země se buď rozhodly tu smlouvu neuznávat, anebo nebyly přizvány. Ať už je to jakkoliv, tak to není dobrý, protože tyhle státy si pravděpodobně začnou připadat, že jsou bez superhrdinské ochrany a tudíž zranitelnější a slabší, což následně může způsobit, že mezi sebou tyhle země budou vytvářet spojenectví a zhromažďovat vlastní vylepšený jedince. V podstatě by vznikla superhrdinská studená válka, neboli zbrojení v oblasti superhrdinů. Díky tomu by začaly vznikat i superhrdinští žoldáci, kteří by se nechali najímat zeměmi, aby je chránili a bojovali pro ně. A jako poslední důvod, proč je sokovská smlouva špatný nápad, je, že bude trestat lidi za zachraňování životů, což je prostě na hovno. Pokud přejdeme k samotným bodům smlouvy, tak za prvé, všichni jedinci, co podepíší, musí odhalit svá legální jména a tváře Spojeným národům. Dále dostanou sledovací náramky, aby vláda kdykoliv mohla monitorovat jejich pohyb. Musí si nechat prověřit své schopnosti, nesmí cestovat mimo území USA bez povolení a jsou nuceni uposlechnout pokaždé, když je jim nařízeno, aby někam šli něco udělat.
Ti, co nepodepíší, mají zakázáno jakkoliv vykonávat superhrdinskou činnost, pokud neuposlechnou, mohou být okamžitě zatčeni a převezeni na RAF bez soudního procesu nebo smlouvy. A ti, co ji podepíší, mohou vykonávat superhrdinskou činnost pouze poté, co dostanou povolení. Spousta z těchto bodů porušuje základní lidský práva a má platit pro všechny vylepšené jedince, což zahrnuje nejen lidi, kteří mají jasně pozorovatelné superschopnosti, jako třeba Wanda nebo Kapitán Amerika, ale i ty obyčejný, jako je Tony, kteří používají stroje, nebo extrémně dobře trénovaný jedince, jako je Black Widow, popřípadě Hawkeye. Zkrátka, pokud se Black Widow nebo Wanda připletou k přepadení v kavárně a sejmou tam zločince, čímž zachrání lidi, tak z toho pravděpodobně budou mít každá z nich průser bez rozdílu na to, jak moc jednoduchý to pro ně bylo a jestli vůbec ohrozili nějaký lidi. A to stejný platí i pro ostatní hrdiny. No a ti, kteří nepodepsali jako Spider-Man a podobní, nesmí superhrdinovat nebo budou trestně stíháni jako Natasha ve filmu Black Widow. Takže zkrátka budou považováni za zločince. Tohle video jsem udělal tak trochu jako předpřípravu na jedno další, ve kterým se pokusím vysvětlit, co by se stalo, kdyby se Marvel ve filmech po občanské válce nevykašlal na právě zmiňovanou sokoviskou smlouvu.